Zdravím všechny příznivce elektromobility. Nacházíme se v Jenišově, kousek od Karlových Varů v Mercedes-Benz a dneska jsme si pro vás připravili roadshow. Vy si můžete vyzkoušet a mohli jste si vyzkoušet všechny elektrické vozy, čistá elektřina anebo plug-in hybridy. A jako třešničku na dortu jste si mohli sednout anebo svést se v tomto nádherném novém EQS-ku. 523 koní a až 780 km dojezd. Wow! Během celého dnešního dne jsou vám k dispozici nádherné hostesky, hudba, jídlo, skvělé pití, VIP zóna, máme pro vás i něco dobrého, sladkého a samozřejmě úžasné vozy. Vozy Mercedes-Benz. Nové EQAčko nabito. Plně elektrické EQC nabito. A pokud byste chtěli trochu větší vůz, EQVčko je také nabito. Revoluce v elektromobilitě a v dojezdu, to je EQS. Potřebuje někdo nabít elektroauto? Zadáčo, přijďte, přijďte. A někdo od vás. Je liba punčíček? Jako od maminky. AMG? Tohle nenabijete, ale je to hezký. Kámo, nevíš, kde to má výfuky? A jak to vypadá pod takovou kapotou elektromobilu? Pojďte se podívat. Voilà. To byla Roadshow 2021 tady v Jenišově, kousek od Karlových Varů. Díky, že jste přišli, díky, že jste absolvovali testovací jízdy, ať už to byla plná elektřina, anebo plug-in hybrid. No a podle vašich reakcí jsme viděli, že se vám to líbilo. Tak zase příště. Ahoj.